Jak se chceš jmenovat? Františka Froňková? Čauka, já vás vítám u nového videa a dneska je tady video o výběru jména našeho miminka. My jsme zrovna tady na svatební cestě, ještě na gardě. Jestli jste neviděli ten vlog, tak se můžete podívat. Jsme tady s Honzou u bazénu a teďko je stav takovej, že jdu vypsat všechny jména z YouTube a z Instagramu, co jste nám psali. Honza mě bude diktovat. Jsem ready. Moc krát vám děkujeme za tipy, úplně přišlo spousta jmen a spoustu krásných, zajímavých. Už načítám všechny ty komentáře. Já tady mám to takhle vypsan od Ačka do Zetka, všechny písmenka a tam vždycky to budu připisovat do sloupu, co mi Honza nadiktuje. Tak jedem? Jo. Charlotte, Charlotte to je. To je hezký. Nela, Emma, Anetka, Laura. Mália, Melania, Naomi. Uči, Malia. Tak jdej. Žádné tuctové trapošinky, aké dnes letě. Je to samozřejmě na vás dvoch. Jola je pěkné jméno. Jolanda. Jaký? Jola. Asi Jola. Jako Jolanda. Ježiši, to ne. Jolanda Věštkyně. A napíše mi sám teda. Jola. A myslím, jo, žádné tuctové trapošinky. To je jako Eliška a Honza, že jo? Asi jo. Tady Elizabeth, Izabela, Cynthia, Sarah a teď se drž. Benu. Jako ta lékárna. A tady vám představujem, to je Benunka. Máme vypsan úplně všechny z Instače zatím. Měníme pozici psaní. Tady diktovače, Honza jde do bazénu, aby jsme měli jiný záběr. Abych se schladil. Jo. A jdeme psát jména z toho YouTube. Tak co, jsi ready na YouTubeový komentáře? Jsem ready, ale mám plnej ten papír, než to tam moc nevejde, nevím jak to udělám. Budu muset dělat asi víc loupečku nebo nový papír. No, jdem na to a uvidím. Já strašně peču, že už tak těším, až si poskočím do bazénu. Valentína. Máme. Z Instače. Izabela, to už byla, ne? Brigi... Izabela byla. Tohle tady je Isabelka napsáno. Isabela. Jo, ale tak to je stejný. To je jiný trošku. No, to je rozdílný pohled muže a ženy. Jeden dobrý koment. Mně se líbí, jak nejdřív se Honza nechtěl ani moc natáčet a tedy. A teďka už je profesionální youtuber skoro. Já, už skoro. Skoro. Ještě to skoro dáme pryč a už budeš profesionální youtuber, jo. Já jsem manžel youtuberky. Úplně. Jsi tady vedlejší role na mém kanálu, takže už skoro. To je pravda, pomocník, skoro, pomocník a příprava. Jo, přesně. Můžu diktovat jména. Bára. Byla. Tereza. Byla. Kamila. Byla. Klára. Byla. Miranda. Miranda nemám, ani Mirinda. Miranda, jo. Amanda. Miranda, Amanda taky nemáme. Tady. Jeden suší komentář od Marunky Volákové před jedním týdnem. Marunka? To tam nemáme. A nemá to být Marie? Ne, Marunka Voláková píše Marunka. Dobře, dobře. Jestli je vtipný, když ty lidi dávají ty svoje jména. To dává ale každej skoro. Abych taky dala Elišku, ale... Hele, třeba tady Eva Balogová píše Adela, Mia, Tereza, Kristýna, Bára, Štěpánka, Barunka. Tak, tam ale, no ale nedala sebe. Tak to se ti líbí, veď? To je tvůj favorit, no? Já mám Leontinku, ale chtěla jsem Justýnka, ale jinak hezké. Evelinka, Mia, Martina. Oh, já si musím trošku namočit záda. Tyfa, že to peče. Neusmívej se do videa pořád. Se právě neusmívám, co si chtěl. Že já se neusmíval, abych pak já nevypadal jak nějaký naštvaný. Bazén, Itálii. Ježiš, já tady mám tu tušku. Meli. Meli, tak to nebylo. A končí Y. Meli. Gratuluju k holčičce. Hlavně ať jste zdraví. Co se týče jmén, těžko říct. Mně se každou chvíli líbí něco jiného. A pak mám asi dvě jména oblíbená, ale ty neřeknu. Tři smažík. To si nechává pro svý děti. Tak děkujem a jo. No, já tam neřeknete. Tak naschval, ten ty tvý nenapíšem, když nám teda neříkáš ty tvý nejoblíbenější. Ne, nebyl bych tak tvrdý. Jinak jména, co se mi tak líbí, ale to jsou takový ty, co se líbí tak a ne ty opravdu ty nejlepší, no. No to je takový, jako přeju vám nějaký průměrný jména, teda, no. Tak je tam taky řekni, teda.
Sandra, Alena, Kristýna, Michaela. Ještě nějaký vtipný koment, Honze. Jinak teda říkáme se hrozně men, že nám přijdou jako divný, ale se mi tady nechtějí moc říkat, když se třeba tak někdo jmenuje, ale... Jako mně se líbilo, když tam psali, ať zapoješ víc manžela, no. Veď. Děkuju všem, co tam píšete, čtu si ty komentáře a dělají mi radost. Nebudu lhát. Jste sladký, vol mi som až plakala, ak vyskočili tě balonky, jste naj, aj manžel. Ale je můj, no, bohužel. Teda bohu dík. Verunka, Šárka. Šárka to možná nemáme, ne? Nevím. Něco od čeho tam bylo, tam byla Štěpánka. Tak píšu Šárka. Jo, tohle, klasika. Veronika Mašková. Krásné, gratuluji. A jméno určitě Verunka. Verunka, máme ji tady zapsanou. Je tam. Je tam, je tam. Můžeš být, Verunko, klidná. Viktorka, Gabriela, Eliška, Anička, Aneška, Lucie, Tereza. Tady nějaká faninka Nináre. Úžasný video, vykřičník. Jsi první tvůrce na YouTube, u kterého shlédnu celý video od začátku až do konce. To je hustý. Na to, že to máš ty některý fakt jako kolik? 40 minut. To je... To jste zlatý, ani nevíte, jak se tohle váží. Mám daný odběr s upozorněním. Čehož si asi hodně ceníš, ne? Když má někdo to upozornění. To je úplně nejlepší. Úplně nejlepší, co můžou to dát. To prostě, že hned tam dám video a hned ti vyskočí předala video. Tak to je fajn. A neskutečně obdivuju tu tvoji přirozenost. I Honza prostě. I Honza prostě. Jste úžasný. Děkujem. Ale jako možná to je tím, že prostě my se nepřipadáme jako taky pravý youtuberi, že jsme začali, teda já jsem začala... já vůbec, jako, já jsem jenom pomáhat. Já jsem začala prostě točit videa tak pro srandu, ale chodím normálně do práce a prostě pro mě je úplně boží, když mi někdo takhle něco pochválí, že jakoby mi vznik nějaký fanoušek, víš. Tak komu by to neudělalo radost? No nevím, prostě každému, pozitivní no. Komentáře. Ale jako je blbý, že tohle video nemá být o pozitivních komentářích, tak aby jsme tím někomu nelezli na nervy. To je pravda. Strašně, opravdu strašně moc krát vám z celého srdce děkuju, jako úplně to ani neumím popsat slovy. Prostě každý koment mi zvedne náladu. Veď i když mám blbou náladu a přečtu si dobrý komentáře, tak najednou mám dobrou. Trošku jako neděkuju, že Eliška tam tráví spoustu času, ale zase když vidím, že se neustále usmívá, tak mi jasně přijde komentář. Ale zase netrávím tam moc, on se to ze mě neděje žádného tady to blázna, co je furt na mobilu. No a tak kolik času tam trávíš? Nějak extra, podle mě ne. Jakože, když vyjde video, tak tam se snažím na všecko odpovědět. To je jakoby jediný, co tam trávím. No. A na Instači si kolikrát ani sebou neberu mobil, když někam jdem. To je pravda. Schody, abych tam nekoukala. Ale třeba jak vstáváš? No když vstanu, tak si hned vezmu mobil, kouknu se na Instač a pak jdu do koupelny, vezmu si sluchátka a koukám na YouTube videa, když se maluju, no. A tak to tě neomezuje, protože stejně spíš, tak neke. Já nekeke. Hele, Monika Froňková, to je moje máma. To už tam máme. Ahoj, Moni, jestli koukáš. Klára. Máme. Ela, Ellen, Victoria, Vivien, Zoe, Nina, Claudia, Izabela, Maja. Maja máme? Maja, ma i a s Y. Jo, nemáme. Píšu. Eliško a Honzo, moc vám hočice gratuluju. Děkujem, už se těšíme. Erika. Eriku nemáme určitě. Tak to by bylo po dědovi Erikovi. Tak ahoj, Eriku. Máme tam Ilonku. Nemáme tam Ilonku. Nazdárek. Tímto zdravíme Ilonku. Naší skoro ségru, teda moji skoro ségru. Moji skoro, taky ségru. No, ale jo, vlastně. Už. Ilona. Pak je tady Rorárka, ale to bych typoval, že je překlep a měl být Rozárka. Třeba chce někdo takovou Rorárku malou. Tak Rorárka. Rorárka Froňková. Jako Rorášek a Rorárka. Ježiš, to by bylo za trest. Rorárka Froňková, ještě kdyby ráčkovala, ne? To nebude ráčková, bude chodit na logopedy, když to. Tak. Viktorie, Sofie, Olga. Olga možná nemáme. Nemáme. U očka máme jenom Olivie zatím. Jo, některé komentáře jsou i smutný. Jaký? Moc gratuluju, 2 roky jsme se s manželem snažili o miminko a nakonec to povedlo a v 9. týdnu jsme zjistili, že se přestal vyvíjet. Stejně ty tvoje videa dávají naději, že se to povede a budeme šťastní jako vy dva. Tak strašně držíme palce. Jo, strašně. Taky strašně báli v tom prvním trimestru, aby to všechno bylo v pohodě. Tak. To jo, no. Takže držíme palečky. Hrozně, určitě se to povede, nebojte se. Adéla, Jasmína, Violeta.
jako jsem z toho smutná, z tamtoho komentu. Tak já tam budu napsat Violetu. Můžu se zeptat, v kolikátém měsíci jsi? Teď jsem, prosím, už v sedmém, když vyjde tohle video. Bude mít nejlepší rodiče a myslím si, že ve třech vám bude moc dobře. Vy jste hodně, děkujeme moc. Taky doufám, že budeme dobrý rodiče, že to všechno zvládneme, tyjo. Veď najednou takhle dítě do rodiny, jako. Vzali jste to moc hezky a ten bojíš efekt taky? Wow tam byl taky. Bojíš se taky? Počkej, já to... dobrý rodiče. Jsem tady na to reagovala, teď asi nic. Nebojím, se těším. Že to zvládneme. Jo, protože bychom byli špatný rodiče. No budem dobrý, ale aby jsme to zvládli všechno. Takže se na to připravujeme a zvládneme. Tak jo. Skočíš do vody a plaveš. Dominika, Anička, Penelope. Tak tu nemáme, super. A Polena. A Polenku nemáme, to je taky pěkné. Sherry, Vivian. Sherry nemáme, Sherry psáno, S-H-R-Y, měkký pod. Melody. Melody Firvinková. What's your name? Melody. Firvinková. Já se jmenuji Melody Frunek. What's your favorite melody? Melody. Sofia, Emily, Zoe, Marika. Taky nemáme, to je teďko samý nový, ne? Ke konce. Hele, tady to i někdo píše. Tak pak nahrajte zase nějaké pěkné video, jak jste s Honzou vybírali a jaké jméno nakonec zvítězilo. Tohle by bylo dost napínavé a dojemné. Pěkně. Já jsem ani nevěděl, že to někdo navrhoval. Víš, kolik lidí mi psalo, jestli uděláme video o jménu. Fakt? Ani nevím. No nevím, nelezu ti do mobilu. To je dobře, to Eli, byla kontrolní otázka. Eli, jinak jméno na holčičku bych dala Elišku. Máš nádherný jméno? Říkala bych. Eli, Elinko, Eliško, úplně super. Jste s Honzíkem moc hezký pár a Honzík je strašně hodnej a hezký chlap a nešel by naklonovat, mám doma dceru a taky by se zasloužila takového hodného Honzíka. Děkujem. Možná až příští generace, až se budeme mít ještě druhý dítě kluka, tak se to povede. Abych z toho nebyl namyšlený ze čtení těch komentářů. Je skvělej. Zůstat na zemi. Jsi pod zemí teďko ještě, tak ještě trošku můžeš takhle na tu hladinu. Viktorie, Valerie, Olivia, to já jsem ani nevěděl, že fakt existuje tolik men. Jo, veď, to takový hustý. Jako a hrozně varianty, jako Ela, Elea, Elia, Eloa. Jo. Hlavně, ať je vše v pořádku a jste zdravé. Souhlas, naprostej souhlas, to je priorit. Děkujem. Tyjo, tak to trvalo asi hodinku a půl a máme všechny jména zapsané. Děkuji Honzi, že jsi to všecko čet. Nemáš zač. A celkem jich je 184 unikátních originálních men, ze kterých budeme vybírat. Ani jsme tam nedopisovali žádný jako naše, který by se nám třeba nějak líbil a budeme to vybírat z těchhle. Jak se chceš jmenovat? Františka Froňková? Emily Rose. Froňková. Yeah. Tam radši nedávaj, ať si nemyslíš, že to je fake. No nic, jdem si nějak počilovat a tohle asi nějak budem probírat dál později. A ty skladit buben. Čau, tak tohle je nový záběr. Jsme tady u Lago di Garda. Právě jsme hledali nějaký hezký místečko na tohle video, jenom každý máme jiný sezení, tak snad vám to nevadí. Já tady sedím na kamenech na pláži na zemi, za nějakým větším kamení. A hodně dlouho jsme to vychytávali. To jo, jako úplně si říkám, aby jsme stihli světlo, dokud nezapadne sluníčko, ale jsme v pohodě. A jaký je další postup, teda máme tady vypsaných 184 men a nejdřív vám přečtem všechny a pak budeme postupně vyřazovat podle nějakých kritérií, jo, protože opravdu jsme ani nečekali, že napíšete třeba tolik men a... Ani jsme nevěděli, že takový všechny jména existujou. Jo. A chceme, aby nám dneska zbylo 10 top jmen. No, já nechci Elišce do toho skákat, ale no. Je jasný, že to bude subjektivní, když půjdeme podle jako objektivních kritérií, tak stejně to bude jako na našem posouzení. Když to bude jako subjektivní, tak tomu prosím buďte trochu schovývaví, protože my jsme hrozně rádi, že jste nám ty tipy dali, využijeme je, budeme s nimi pracovat, ale prostě bude to naše miminko, takže chceme to vymyslet jako společně, ale zase vás do toho chceme trochu zapojit. Jo. Že doufáme, že budete v pohodě s tím, když to vaše vyškrtneme. Prostě naše miminko může mít jenom jedno jméno a že
nebudete naštvaný nebo nás nějak hejtovat za to, že jsme to vaše třeba vyřadili. No, zároveň jsme si říkali, že bychom vás poprosili, pokud vyřadíme vaše a bude tam nějaký jiný, který se vám třeba nelíbí, tak tam spíš nepište nic negativního, pojďme spíš hledat jako pozitivně ty dobrý, který se líbějí, ale ne tam psát, já nevím, prostě Lea, to je prostě jak pornohvězda, to si nedokážu představit. A vemte si, že my bychom si třeba vybrali ve finále Lea, pak by se nám narodila malá Lea a někdy viděla to video a byly tam komentáře, že je to pornohvězda. Takže jako je to těžký, že jo, ale zkuste být pozitivní, když to půjde a dávat jenom jako pozitivní zpětnou vazbu, nebo pozitivně, nebo ne pozitivní zpětnou vazbu, to je samozřejmě příjemná, když se vám něco nebude líbit, tak dejte i negativní, ale pojďme spíš pozitivně vybírat ty jména, než jako negativně říkat, že nějaký jsou špatný nebo tak. To nechte na nás, jo. Jestli vám to nevadí. To jsi řekl hezky, Honze. Jo. Protože jak jsme to šli natáčet, tak já jsem byla taková nervózní, jsem si právě říkala, jako, aby jsme někoho nenaštvali nebo tak, že jakoby, prostě je to naše miminko, že my si i můžeme vybrat úplně jako sami, který chceme. Ale zase koukáte na nás takhle a jako mě baví prostě to točení videí a Honzu taky i a říkáme si, proč vám vás do toho takhle jako nezapojit trochu, když to je jako zábava a vy mi o to i hrozně píšete a tak. Dáme si na to. Koronu. Honzovi bylo blbý, aby tady pil pivo, ale říkala jsem mu, hele Honzi, budeš táta, 18 bylo, už ti je 30, tak si můžeš dát. Tak se na to přežijete. První věc, jdu přečíst všechny ty jména, abyste měli jistotu, že jsme tam to vaše napsali. Prošli jsme opravdu všechny instagramový i YouTubeový komentáře, i ty dlouhý YouTubeový komentáře, kde byly třeba ty jména, až na konci jsem poctivě rozkliknul a přečet. Takže na 99,9% jsme žádný jméno nevynechali. Jo. Pokud ano, tak se omlouváme. Vybírali jsme to z toho videa, kde odhalujeme pohlaví, tam ty komentáře a u mojí fotky na Instači taky s tím odhalením pohlaví s balonkama. Ačko. Aneta, Agáta, Ariana, Adéla, Anna, Andrea, Alžběta, Aneška, Alice, Alica, Amanda, Agnes, Apolena, Adriana, Amálie, Anita, Alena, Aní, Anna. Když budeš ti vystřízat, tak řekni, jo. Jo. Amélie. Předtím byla Amálie, tak Amélie. Amanda, Aurelie, Aurelia, Aurela, dvěma L, Anastázie a Ades. Tak když čeliš dál, jsem se úplně zamotala, tak Bčko. Bčko. Beata, Barbora, Benu, Bela, Brigita, Bianca, Beatrice. Cčko. Cynthia, Clarissa, Clarka. Dčko. Daniela, Diana, Dorota, Denisa, Dora, Dominika, Dita. Ečko. Edina, Emma, Esther, Emily, Elizabeth, Elena, Eliška, Ela. Ela s jedním L, se dvěma L, proto je to tam dvakrát. Eleny, Eli, Elia. Emma, Emily, Rosé. Emílie, Eva, Evelyn, Eleanor, Erika, Ellen. Fko, Františka. Gčko, Gabriela. Háčko, Hana. Ch, Charlotte. Ičko. Izabela, Ivana, Ina, Izabela, jednou sez, jednou ses, Ilona. Chceš takový střídat? No, jako v pohodě, přijeme, že mi to jde rychle. Jde ti to dobře. Dobře. Jo. Janka, Julie, Julia, Juliana, Justýna, Jasmína, Jola, Johana, Jessica, Jasmín, Josefína. Káčko. Klára, Kristýna, Karolína, Kamila, Kateřina, Karin, Katrin, Klaudie, Karen, Laura, Liliana, Lucie, Lucia, Lenka, Lotta, Linda, Lily, Leontina, Lara, Lia, Liz, Lisa, Lea, Emko, Mália, Melanie, Melissa, Marie, Maruška, Markéta, Mia, Magdalena, Madlenka, Maja, Monika, Melody, Michaela, Mia, Isabel, Miranda, Megan, Maxie, Martina, Marlen, Malvína, Marunka, Meli, Enko, Nela, Naomi, Natálie, Nikol, Nikol, Cčko, Káčko, Noemi, Nina, Nikola, Nel, dvě L, Očko, Olivie, Olga, Pčko, Petra, Patrice, Penelope, Erko, Romana, Rozálie, Rebeka, Rebeka s dvěma C, s Káčkem, Rozálie, Rozárka, Esko, tam je to hodně, Sabina, Šárka je teda Esku, Sabina, Šárka, Sylvie, Stáska,
Stanislava Šely, Sofie, Sofia Štěpánka, Sofie, jednou F, jednou PH, to vysvětlím, Stella, Sára, Sarah, Sandra, Simona, Téčko, Tetiana, Tereza, Tamara, Timea, Táňa, Týna, Véčko, Viktorie, Valerie, Vanessa, Viktoria, Veronika, Valentína, Viviana, Valerie, Vilma, Viola, Violeta, Vendula a Zetko, jdeme do finiše, Zara. Zara. Zara, CAčko, HMko, takže Zara, Zoe, Zora, Zuzana. Super, díky, Honziku. Pomocník. Napij se piva, ať ti trošku to. Dobře. Ať ti nevyskrivku. Tak tohle je těch 184 men v prvním kole. A my jsme si říkali, podle čeho je začneme vyřazovat. A napadly nás nějaký kritéria, takže my vám řekneme teďko to první a vyřadíme prostě jména podle toho. A to první kritérium je... Je? Je, řekneš to, ty umíš dobře popisovat. Tak první kritérium, který jsme si řekli a jako vyvinulo se v průběhu prostě diskuze i toho, co jste navrhovali za jména, je, že bychom nechtěli vyloženě exotický jména. Takže těm, co je navrhli, se omlouváme, že prostě vyřadíme, ale jako pro nás to úplně není. Exotiku prostě teďka vyškrtáme, řekneme vám který a uvidíme, kolik nám toho zbyde a pak si řekneme, co dál. Tím se nechceme nikoho dotknout, jo? Kdo má crazy jméno svého dítěte, jo. Nebo to plánuje. Je to prostě subjektivní a každý jak to cítí, ať si to udělá po svém. Mně se to třeba i u cizích líbí, nebo mi to přijde taky zajímavý, že pak je ve třídě třeba jenom jeden člověk takový. No, to mě taky. Že znáte jenom jednoho takového člověka jako na světě, jo? Že to je pěkný. Ale my jsme se takhle rozhodli, no. Já nevím, pojď se o tom bavit, jako my dva. Já to nechci tady škrtat sama. No, tak se budeme střídat po písmenu. No teďka jsem myslel, že, nebo jak chceš, ale myslel jsem, že teď uděláme to velký sejto, o kterém nepotřebujeme okecávat a říkat si, jestli Alena je český nebo ne. Jasně, aby nám pak někdo neřekl, ale třeba Ari a já nevím, Agnes je český, víš co? Maříč, ať klidně řekne, z našeho pohledu je to exotický. Klidně to, jestli chceš, tak to můžeme proškrtat spolu a pak jenom přečteme ty vyškrtaný z toho písmena, jestli jsi, jako se tam máš pocit, že si u toho zasekáváš nebo tak. Tak jo. Tak to prostě proškrtej, z toho vem. Dáme si pauzu. Klapka. To... Tak teď se tady za náma přišli fotit nějaký lidi. Tady. Že jim to není blbý, tyjo. Tady kilometry pláže a zrovna za nás, ne? V pohodě. Teďko vám přečtu jména, který vyřazujeme podle toho prvního kritéria. A to je to, aby to nebylo moc jako exotický a extravagantní. Ariana, Alisa... Emilie, Emily Rose, Eli... Ale u Emily Rose jsme se trošku pohádali, jo? Isabela. Já se narovnám, oni tam nebudou vidět ty lidi. Jo, hlavně ani nejsou slyšet. Ječko. Eliana, Lucia, Lota. Melanie, Melissa, Mia, Maja. Melody. Tečko, Tatiana, Tamara, Timea, Táňa. A Zetko, Zara, Zoe, Zora. Takže tohle jsou všechny ty. Paní, je asi ráda, že tam bude. Já se taky myslím. Ona prostě vyložně kouká do té kamery. Jo. No a teďko jdeme na to další kritérium, podle čeho budeme vyškrtávat, a to je... Aby to bylo mezinárodně znějící, jo. Že i nějaký ty český jména, třeba pak neví lidi v cizině jak číst. My dáme teďko pauzu, jdem vyškrtat ty další podle tohohle kritéria, pak vám zase přečtem, který další jsme vyškrtali. To už se nám tady pěkně zakšlo sluníčko, tak jdem úplně rychle na to. My jsme to teďko teda jeli podle toho druhého kritéria, a to je, jsme chtěli, aby to bylo mezinárodně znějící, jako když ten člověk, naše miminko, přijede do zahraničí, aby prostě
ty lidi tam věděli, jak se to čte, aby to nebyla nějaká zkomoleněna. Ale teďko jsme to procházeli a prostě nějaký ty česky se nám vyloženě jako strašně líbí, že jsme je tam museli nechat, jo. A nemůžeme je prostě odendat. Takže jsme vybrali v podstatě takových top 16, který jsou jednak mezinárodně znějící, anebo česky, který se nám líbí, na který jsme se shodli. Takže našponujte uši. Je to Alžběta Aneška, to jsou zrovna ty český, Eliška, to jsme nemohli vyhnat, jo. Barbora Denisa, Barbora Denisa, oboje mezinárodně, že jo, Barbara, Denis, nebo Denis. Eliška Evelyn, Elišku už jsem říkal, Evelyn taky hezký jméno. Gabriela Gabriela, to je v pohodě. Julia, Jasmína. Jasmína zrovna není mezinárodní, ale zrovna to je to, který teda hodně protlačila Eliška. Ale mně se to líbí, že to je jako Jasmine, ne? I... Jasmine by možná jenom šlo. Jenom mě štve, že to je ta rytmusová Jasmína, aby to nebylo jakoby podlení. No, ale Jasmína, řekne ne. Já bych to třeba ani nevěděl. Tak dobrý, podlení to není, ale líbí se mi. Dobrý, takže pak máme Kristýna, Kristýn, Karolina, Caroline, Leontýna. Leontýna se mi strašně líbí, to jo. No, dál. Madlenka. Madlenka, to se mi líbí úplně hrozně, to je úplně Madlenko, pojď se. A k tomu prostě asi mezinárodní není žádný. Právě. Pak máme Monika. Monika se jmenuje moje máma, takže tohle jméno mám hodně rád. Velká moje preference. A poslední dvě. Veronika, mezinárodní. A Valentína, taky mezinárodní. Takže tohle je top 16. Tyhle ty bys jim tam už mohla vypsat? 16. To už vám tam vypíšu, takhle někam přes naše hlavy. Top 16. Kde teďka jsme? Tak jo? No a řekneme si teďko ještě těch 6, který rovnou vyškrtneme z toho. Aby nám zbylo jakoby 10 pro příště. Můžem. Tak to vezmeme od začátku a budeme se o tom bavit, jo? Jo, tak jo. Dobře, Alžběta mě se nelíbí. Taky můžem vyndat, není to jako úplně, že bych jí 100% chtěla. Tak jo, takže Alžběta, škrtáme. Aneška. To mně se líbí, že to je jako moje ségra, že by to bylo hezký. A já mám tvoji ségru rád, takže Anešku necháme. Barbora. Není nutný, za mě. A dobře, zní zase jako mezinárodně. Jo, to by se líbí. A ještě Honzova sestřenice je malá Barborka, tak jakoby... Ještě to můžeme zkoušet jako dávat k tomu příjmení, že jo? Jo, to je pravda. Barbora Froňková. To zní jak Brambora Froňková. Jo, jako Barbora Froňková. Dobře, tak já tam dám zatím otazníček částečně škrtnu, jo? Jo, super. Dobře, tak jdeme dál. Denisa. To se mi moc nelíbí, to bych dala pryč. Denisa jako, Froňková, ještě DF, jak to jde po sobě. Nemám k tomu takový vztah, k tomu jménu Denisa, že bych to tam chtěla, bych vyndala. Je to Denisa, jak je zrovna moc ne to, tak dobrý. Takže Denisa pryč, máme zatím dva škrty. Eliška, to je no go. To necháme. To nemůžeme vymazat. Evelyn, mně se taky docela líbí to jméno. Je taky Evelyn, to je zajímavý a mám kámošku Evelyn, která je úplně skvělá, takže. Gabriela. Tak to bych taky nechala, protože to je zase moje mamka. A super, to odpovídá mezinárodnímu měřítku. Jo, a je to jako Gabriela Froňková, aby to bylo také hezký, ne? To zní pěkně. Julie. Julie. Nemám asi úplně takový vztah k tomu, že bych to musela mít. Mě Julie taky nic moc neříká. Že to je jako Romeo a Julie, no. Takový moc taky archaický. Dobře. Jo. Takže tím máme tři škrty. Tak to nám to jde docela dobře. Jasmína. Tu si hrozně tlačila. Ale můžeme jí vyndat, teď jsem si to nějak rozmyslela. Fakt? Tak Jasmína Froňková. Jasmína Froňková. Ale ne, Froňková. Je to hezký. Já bych jí dal s otazníčkem, myslím si, že to docela jako hezky zní. Jo. Jasmína Froňková. Jo, a je to hezky zajímavý. Tak pak máme Kristýna Karolína. Oboje takový docela tvrdý jména, ale zase obě jsou mezinárodní. Kristýna Froňková, Karolína Froňková. To R-ko. To Karolína se mi moc nelíbí k tomu Froňkovi. Karolína Froňková. Že Kristýna mi k tomu jde víc, kdybychom jako jedna. Dobře, tak necháme Kristýna, to se aspoň dá říkat Kiki. Jo, taky hezky, jo. Kristýnka. Jako Karolínka je taky hezký, ale jo. Karolína Froňková je takový prostě drsňácký. Jo. Takže Karolína pryč, takže máme, říkám to správně, 4 škrty? Ano. Jo, takže ještě dvě.
takže ještě dvě. A Vníček jsi asi dělal ty otazníky, to jsi tam nechal. Jo, to máme zatím Barboru a Jasmínu s otazníčkama. Jo. Tak jo, jdeme dál. Zbejvá Leontýna, Madlenka, Monika, Veronika a Valentýna. A z nich bychom měli udělat dva škrty. Jo. Takže když bychom vzali Leontýna, Madlenka, Monika, Veronika, Valentýna, tak já třeba bych vyškrtnul tu Madlenku, protože mě jako Madlenka mi prostě nic neříká, fakt zatím vidím spíš nějaký ten dort nebo něco takového, takže... Mně se to hrozně líbilo z nějaký pohádky, že tam byla taková, že prala na valši a jmenovala se Madlenka. Ale tak to je v pohádce, nejsme v pohádce. To bych zase radši vyškrtla tu Leontýnu, nebo co to? No tak Leontýna je zrovna dobrý pohádkový. Leontýna. Zase jsem vlastně tu Leontýnu moc ráda neměla. Se mi to líbí, ale neměla jsem moc ráda v tom. Dobře, tak vyškrtneme prostě pohádkovou a bude to Leontýna nebo Madlenka. A já fakt nechci Madlenku v top 10, promiň, to prostě. Tak jo, no. Přeze mě nejde. Dobře, tak jo. Dobře, takže škrtáme Madlenku, děkuju. Nemáš sač. Tak jo, Madlenku škrtáme a vybíráme teda. Leontýna jsme řekli jedno pohádku, ji necháme. Jo. Monika, moje máma, to určitě nemůžeme škrtnout. To ne, to je dobrý. Tomu mám super vztah, takže v podstatě si budeme rozhodovat mezi Veronika a Valentýna. Tak každý řekneme na 3, 2, 1 teď jednu z nich a jestli se shodneme, tak povím. Tak takže 3, 2, 1 teď. Veronika. Veronika. Super. Jo, tak máme 10. Máme top 10. Tak přečteš je? Nebo já jo, tak já se jenom podívám, jestli to nejde zesvětlit. Ne, nejde. To bych nás musel posvítit bleskem. Pardon, že už je taková tma. No, a prostě... zase vidějí západ slunce. To je fakt. A máme tady my dva romantiku, to je taky fakt. Jo. No takže lidi, teďko máme 10, Honzo přečteš je, please. A já tam vypíšu ještě do obrazovky. Udělej prosím tě radši kontrolní počty na prstech. Jo, jdem na to. Takže, zbylo nám. Jsme to hodně zaměřili na tu rodinu teda jako. To jo. Tvoje ségra, moje máma, tvoje máma. Ale tak, vy to znáte, vždycky když máte někoho rádi, tak prostě to jméno pak máte s ním asociovaný a proto to jo. Prostě... přežije, no. Takže máme tam Aneška, no. Barbora, Eliška, jo. Evelyn, Gabriela, Jasmína, Kristýna, Leontýna, Monika, Valentýna. 10. Dobrý, takže máme těch 20, pecka. Super. Ty vado, tak jsme se k tomu dopracovali. Uf. A bude další kolo vyřazování, kde bychom chtěli, aby nám zbylo další 6. Nemám nás 6. trochu posvítit, fakt jsem úplně černý. Tak vydržte chvilku, já nás zkusím posvítit s bleskem, uvidíme. Když to bude špatný, tak to tam nebudem dávat. Když to tam bude dobrý, tak to můžeme aplikovat. Jo? Jo, jo. Tak jo, jak je vohníček? Je to lepší od spoda. Spíte z hodou, je to přijde. Ale tam ty nejseš vidět. To je stín od ty nohy. To je zase stín od toho. Tak to jde dolů, to bylo dobrý. Tak to jde dolů. Jo? Jo. Máme to jako od spoda? Mhm. Dobrý, takže máme top 10, který vám tady i vypíšu. A další postup je takový, že příští kolo chceme vybrat 6. Top 6. Jo. Takže vás chceme poprosit, abyste z těchto 10 napsali jedno, který se vám fakt úplně nejvíc líbí. Z nás fakt zkuste napsat jenom to jedno, ať se nám to dobře vyhodnocuje. Na začátek komentu, jo, ideálně, pokud ať ho nemusíme rolovat dolů. A dvě z těch vašich, co napíšete do komentu, co se vám líbí nejvíc, postoupí automaticky do té top 6 a zbytek vybereme my, ty 4. Těch, co budou mít nejvíc hlasů, uděláme to zase stejně. Sečteme prostě hlasy z Instagramu a z YouTubeu, pomocník Elišce snad bude moct zase pomáhat, pomocný skřítek. A ty dvě jména, které budou mít nejvíc hlasů, tak automaticky postupují do top 6. Samozřejmě 4 tam nominujeme my. Příště teda, na příští týden, nebo uvidíme, kdy to vyjde, se budeme bavit prostě o těch 10 jménech a nějak to více rozebírat, co se nám líbí, nelíbí a tak. Jo, takže v příštím videu budou vlastně 2 jména finalisti od vás a 4 tam zvolíme my s Eliškou na základě nějakých našich osobních preferencí a to bude v podstatě semifinále. A víc info se dozvíte v dalším videu.
pojď tam, už tam nejseš vidět, Elinko. Jo, počkej, pomoz mi, please. Kadu blíž. Jo, tak tam seš. Takže ještě jednou vám strašně moc děkujeme za pomoc, fakt strašně jste nám pomohli, že my jsme vlastně vybírali ty jména jenom z těch vašich typů, my jsme tam jako žádný nepřipisovali třeba, což je zajímavý, veď. Ale no. Protože zase musíme přiznat, že i ty naši favoriti se tam samozřejmě objevili. To jo, tak jo, tak my vám strašně moc děkujeme a uvidíme se brzo u dalšího videa, tak komentujte dolů a odebírejte tenhle kanál, ať vidíte víc videí o miminku, jestli vás to zajímá. A naše Instagramy. A naše Instagramy. Sem vám je dám dolů Mr. Froněk a Mrs. Froňková. Mr.Froněk a Eli.Froni. Tak se zatím mějte, čau. Čus. Yeah, yeah. No,